Dobrý den, přeju, vítám vás na dnešním odpoledním webináři, který se bude věnovat produktu Veeam Backup and Replication a toho, co umí, co pro vás může udělat v ochraně dat ve vašem virtuálním prostředí, a to jak pro VMware vSphere, tak Microsoft Hyper-V. Na úvod bych ještě řekl, jako obvykle, můžete klást dotazy během celé prezentace, akorát vám na ně nebudu schopen odpovídat, proto prosím, když budete používat chat, tak nepište mě, ale pište buď na All Panelists, anebo případně Host and Presenter. Tohle to bychom měl dostat i kolega, respektive asi bude lepší to All Panelists, protože tam to skutečně dostane určitě. Pokud napíšete do sekce Q&A, otázky a odpovědi, tak tam by se vám taky mělo dostat odpovědi, takže případně prosím použijte tyto možnosti. Jinak po skončení webináře bude prostor pro dotazy, budete se moc ptát. Jdeme na to. Takže tou agendou představím vám v rychlosti společnost naší, protože jsem si všiml, že tady řada z vás, kteří už na našem webináři byla, tak proběhnu dneska velmi rychle. Seznámím vás s náplní webináře, rád bych vám řekl i aktuální, které důležité informace, které by vás mohly zajímat. Dám vám tipy na to, kde získávat další informace o probíraných tématech. Pozvu vás na další webináře. Co se týká konkrétně obsahu našeho webináře, tak tam představím krátce společnost Veeam, představím jejich stěžejní produkt, o kterém bude vlastně řeč, Veeam Backup and Replication, povíme si něco o jeho základních vlastnostech, zaměříme se potom na ty klíčové oblasti jako zálohování, obnova a replikace, protože nedávno vyšla verze 7, tak si řekneme o novinkách ve verzi 7. Tady uvedu, že existuje, a tuším, že 15.10. je samostatný webinář přímo na informace o novinkách ve verzi 7. Povím vám o dostupných edicích, o tom, jak se licencuje, a o nějakých základních cenách, abyste měli představu. Také vám tady ukážu jednu poměrně nadějnou alternativu, řeknu pro a proti jejího použití a potom tady jenom nějakých pár dalších informací o aktuálních promo akcích. Tam aktuálně na Veeam skončili 30.9., takže teďka to období těch promo akcí, protože začíná nový kvartál, není, ale určitě v průběhu i čtvrtého kvartálu bude Veeam dělat promo akce. Naše společnost vznikla v roce 2005, jsme tady na trhu již přes 8 let, zaměřujeme se na moderní technologie, snažíme se držet vždycky krok s tím, co aktuálně je nějakým způsobem dostupné na novinky, ale samozřejmě, že držíme zpětně i podporu pro věci, které fungují z minulosti. Zaměříme se hodně na virtualizaci serverů, umíme virtualizovat desktopy, máme na to referenční projekty tady v České republice. Mimo to jsme samozřejmě partnerem společnosti Veeam, jsme i Gold partnerem, a jedním vůbec z prvních partnerů v České republice. Partnery jsme i řady dalších velkých hráčů na trhu v oblasti IT. Kromě toho, že jsme prodejce s přidanou hodnotou, to znamená, že k zakoupeným produktům vám nabízíme i služby, jako jsou konzultace, implementace a případně jejich správa, tak vyvíjíme i své vlastní projekty, mezi něž patří B-Scale, což je platforma pro vlastně správu virtuální infrastruktury, respektive vytváření virtuálních serverů přes webový prohlížeč nebo pomocí klienta na mobilním telefonu, kde vlastně ten virtuální server si potom můžete spravovat, můžete mu nastavovat parametry. Je to cloudová služba zaměřená vlastně na jednoduché používání virtuálních systémů, virtuálních serverů a jejich správu snadnou. Potom máme projekt TikTok, což je náš tenký klient, který je určený zejména pro virtuální desktopovou infrastrukturu, ale nejenom. To znamená, že ji můžete s výhodou využít, i pokud potřebujete například přistupovat ke vzdálené ploše a v dnešní době řešíte
možnosti přesměrování multimédií a podobně, k čemuž potřebujete výkon a optimalizovaný systém, který na našem tenkém klientu je. Mezi naše stěžejní služby patří implementační a konzultační služby. To je asi to gro, je to zejména v oblasti virtualizace a správy operačních systémů. Věnujeme se od počátku našeho podnikání také externí správy serverových systémů Linux, Windows a VMware. Z tohoto důvodu máme kompetenci k tomu vám vlastně i radit, respektive poradit i co se týká samotných operačních systémů, nějakého ladění nebo nastavování. A podobně, jak už jsem říkal, ve virtualizaci jsou to servery, ale i desktopy a všechny související technologie, jako je například Veeam pro ochranu dat, případně další technologie třeba pro zabezpečení. Věnujeme se vlastně i budování a správě cloudových systémů. V tomto případě je to možnost vytvořit vlastně pro vás privátní cloud, nebo jsme schopni vybudovat i veřejný cloudový systém, jak je vidět třeba na příkladu projektu B-Scale, který jsem představoval na předchozím slajdu. Základem jsou dodávky hardware a software, tomu samozřejmě je ta naše přidaná hodnota ve formě služeb a dostanete od nás vždycky kompletní komplexní projekt v případě, že si ho takhle zvolíte. Mimo to se věnujeme i synergickému vývoji aplikací, to znamená, že to děláme pouze pro ty naše projekty, které si sami vyvíjíme, anebo v případě, že pro vás něco implementujeme, jsme schopni v určitých ohledech do toho zasáhnout i jakoby softwarově, to znamená dovyvinout nebo doprogramovat nějakou část těch systémů, případně naskriptovat. Neděláme vývoj aplikací na zakázku. Věnujeme se vzdělávání a školení. Jsme schopni pro vás připravit podklady pro technickou specifikaci do zadávacích dokumentací, pokud si to budete přát. Odřídíme vaše projekty a to ať ty, které vám dodáváme, nebo případně jsme schopni vlastně formou externího poradenství pro vás zajistit řízení toho projektu, například při integraci nebo implementaci informačního systému OLAS. Zároveň jsme schopni zajistit financování s našimi vlastně nějakými leasingovými nebo bankovními institucemi. V podstatě jsme schopni to zprostředkovat. Chybí mi tady ještě jedna věc. S naším partnerem jsme taky schopni zajistit náhradní plnění pro vás. Působíme v České a Slovenské republice, na Slovensku jsme od roku 2011, v České republice máme regionální zastoupení, můžete se případně na ty kontakty podívat potom přímo tady na našich stránkách, jak uvádím. Zde je pár vybraných referencí našich zákazníků, z nich pravděpodobně, jak tak se koukám, všichni mají Veeam a všichni ho mají od nás. Buď jsme jim dodávali pouze licence, nebo jsme jim ho i přímo implementovali a některým z těchto zákazníků ten Veeam dokonce i spravujeme. Teď už k samotnému Veeamu. Takže společnost Veeam je poměrně mladá společnost, byla založena v roce 2006. V dnešní době je lídrem v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí. Tuším, že v letošním roce se dostala dokonce do Magic Quadrantu a už vlastně poprvé se dostala do Magic Quadrantu společnosti Gartner v oblasti právě ochrany dat ve virtuálním prostředí a hnedka se dostali do toho čtverce vlastně vizionářů, což je ohromný skok, protože většina firm, která do toho Magic Quadrantu poprvé vstupuje, začínají jako takzvaný niche players, to znamená v tom vlevo dole, v tom čtvrci, který je. Takže to je poměrně velký úspěch, si myslím. A vím samozřejmě, tím lídrem skutečně v této oblasti je. Sbírají samozřejmě stále nějaká ocenění za ty produkty na různých konferencích, kterých se účastní, případně od nezávislých časopisů a magazínů. Mají velmi silné postavení na trhu. To znamená, že tady je nějaká záruka kontinuálního vývoje a moje informace, co zatím mám, tak společnost Veeam není na prodej, i když se o to už někteří větší hráči zřejmě pokoušeli vlastně nějakým způsobem ji převzít nebo
koupit a zaintegrovat její produkty do svého portfolia, tak informace jsou takové, že vím, zatím není na prodej. Co je pro vás důležitá informace, tak to je dostupnost obchodního i technického týmu pro Českou republiku. Takže v případě, že byste chtěli nebo potřebovali nějaké informace přímo od týmu, my vám jsme schopni samozřejmě toto zprostředkovat, nicméně jak pro vás, tak ale i pro nás je tady tento tým dostupný, takže jsme schopni vlastně se společnými silami i s tím lokálním týmem vlastně zajistit plnou podporu menších i větších projektů, které by se u vás případně realizovaly. Pokud se podíváme teďka aktuálně na to, na co se vlastně potřeba zaměřit při tom, když vůbec vybíráte nějaký software na ochranu vaší infrastruktury, my teda se budeme konkrétně zaměřovat na tu virtuální infrastrukturu, protože jak asi možná víte, tak vím je specifický v tom, že on nenabízí možnost zálohování fyzických strojů. Je to pravděpodobně z jednoho prostého důvodu, a to ten, že vím si velmi zakládá na tom, že jeho řešení je bezagentové, to znamená, že k tomu nepotřebujete, abyste cokoliv zazálohovali nebo obnovili v tom daném systému nainstalovanou žádného agenta, což by samozřejmě ve fyzickém světě nebylo vůbec možné. Ale zpátky k tomu, k těm parametrům toho výběru. Takže poměrně zásadní a důležitá je celková doba zálohování. To znamená čas, který potřebujete k tomu, abyste vlastně provedli zálohu, aniž byste ovlivnili běh produkčního prostředí. S tím souvisí i vlastně takzvané RPO, což je Recovery Point Objective, a to je parametr, který říká o tom, o kolik dat přijdete, když musíte něco obnovit. To znamená, pro příklad uvedu, že pokud je RPO 24 hodin, znamená to, že já provádím zálohu jednou za 24 hodin a pokud by mi de facto ten systém nebo i třeba jakýkoliv jiný soubor se mi poškodil nebo nebyl jsem schopen s ním pracovat a musel jsem ho obnovit, tak to moje maximální RPO je 24 hodin. To samozřejmě, když to zjistím hodinu po záloze, tak mám a předpokládám, že teda v té záloze ten soubor je správný, tak máte to RPO pouze jednu hodinu, ale to nastavení toho RPO je prostě na 24 hodin, tím pádem provádím zálohu jednou za 24 hodin. Je to maximální hodnota dat, o kterou jsem ochoten přijít. Pokud chci to RPO snižovat, existuje na to více technik, to znamená buď zálohování provádět častěji, anebo přímo provádět replikaci, o které dneska bude taky ještě řeč. Zcela zásadní pro zálohování je obnovitelnost té zálohy. To znamená to, že umíte to, co jste zazálohovali, vůbec obnovit. To je zcela důležitá věc a vím se tady o to opírá, že a říká mi nejenom, že umíme zazálohovat, ale my to hlavně umíme obnovit. A nejenom to, že to umí obnovit, oni umí i ověřovat to, že ta obnovitelnost té zálohy je bezproblémová, o čemž bude také řeč. Celková doba obnovy z existující zálohy je taky nazvána cizím slovem jako Recovery Time Objective. A Recovery Time Objective je doba, za kterou jste schopni, v případě, že tu zálohu potřebujete, udělat tu obnovu. To znamená, jinými slovy, jestliže potřebujete, dejme tomu, udělat nějakou obnovu, tak to RTO vám stanovuje, že třeba s výjimem jste schopni to RTO mít na několik minut. Pokud se vrátím do minulosti, museli byste něco obnovovat z pásky, tak jste na RTO třeba i několik hodin. Než tu pásku najdete, než potom najdete to, co potřebujete obnovit, než to samotné obnovíte, pak ty zjistíte, že to, co jste obnovili, ještě není to, co potřebujete, musíte to opakovat, může to trvat i několik dnů. Takže ten recovery time objective je velmi důležitá věc a vím, má řadu vlastně vlastností, které to RTO umí opravdu minimalizovat a dostat ho do řádu minut, a to i v případě obnovy celých virtuálních strojů. Takže to jsou velmi unikátní vlastnosti. Potom se budete ptát samozřejmě po možnostech obnovy, to znamená, co
jakým způsobem, jak rychle, do jaké hloubky jste schopni z těch záloh, které máte k dispozici, obnovit. Potom pro větší nasazení je důležitá samozřejmě i škálovatelnost a pro nás pro všechny snadné ovládání. Ideálně, kdyby se to umělo udržovat tam, to by bylo nejlepší, což asi nejde, ale čím méně práce je s tímto, tím více času můžu věnovat něčemu jinému. Když se podíváme na to, na nějaký základní obrázek, co vlastně nám nabízí Vim, tak dejme tomu, že ten produkt se skládá ze tří různých základních částí. To je samotné zálohování, obnova a replikace. Všechno toto jsou tři na sobě nezávislé procesy, nebo dá se říct oddělené funkcionality. Je pravda, že zálohování a replikace jsou zcela rozdílné s tím, že obnova závisí na tom zálohování, na té záloze jako takové. Tady vidíte, že Vim Backup and Replication podporuje jak VMware vSphere, tak Microsoft Hyper-V a umí si poradit vlastně s různými typy dat. Bude se to projevovat zejména u té obnovy. Co se týká těch konkrétních vlastností, které Vim má, tak důležité je to, že dostáváte dva v jednom, to znamená, máte v jednom softwaru, dostáváte zálohování a replikaci na jednu. Důležitá je zde i vlastnost, že se jedná o bezagentové zálohování, nebo respektive bezagentové řešení, pardon. To znamená, že nemusíte řešit kompatibilitu s těmi systémy uvnitř. To znamená, pokud vaše virtuální infrastruktura podporuje systém, který chcete zálohovat, to znamená ten, který tam běží a je podporován ze strany výrobce toho virtualizačního řešení, vSphere nebo Hypervíčka, tak ho podporuje i Vim. Jo, to je důležité, že nemusíte řešit kompatibilitu agentů uvnitř těch systémů. Je pravda, že agentové zálohování může mít některé výhody, nicméně Vim dokáže i tyto výhody předčít těmi funkcemi, které nabízí vlastně i bez toho agenta. Vim Backup and Replication obsahuje technologii, kterou Vim nazval jako VPower, je to patentovaná technologie. A pod tuto patentovanou technologii on schovává vlastnosti, kterými disponuje tento produkt jako takový. Je to instantní obnova virtuálního stroje, anglicky instant VM recovery, kde vy jste schopni na několik málo kliknutí obnovit virtuální stroj přímo ze souboru zálohy. Tohle to zdůrazňuju, že se jedná o přímý běh toho virtuálního stroje ze souboru zálohy. Další vlastností je virtuální laboratoř, neboli takzvaný on-demand sandbox, který umožňuje to, že vy můžete si vlastně vybrat určité stroje, které si dáte do chráněného prostředí, které vytvoří Vim. Můžete to udělat přímo tím pomocí té instantní obnovy. Nemusíte na těch strojích nic měnit, nemusíte jim vypínat síť, nemusíte jim měnit síťovou kartu, nic takového. Všechno si tam. Máte to všechno, jako kdyby běželi v tom produkčním prostředí, ale díky tomu, že jsou chráněny, tak neinterferují s tím produkčním prostředím a vy na to můžete testovat různé záplaty, můžete to používat k vývojovým účelům a dál. Důležitá technologie další je Sherbika. Technologie Sherbika slouží pro ověření obnovitelnosti zálohy. UR je takzvaná Universal Application Item Recovery, neboli univerzální obnova položek aplikací, kdy Vim je schopen z toho souboru zálohy celého virtuálního stroje, je schopen vám obnovit vlastně jednotlivé položky v aplikacích, ať je to Active Directory, Microsoft Exchange, Microsoft SQL, nově i Microsoft SharePoint. A toto všechno vlastně bez toho, aniž byste museli obnovovat celý virtuální stroj a mohli jste de facto použít
nějaké nástroje, které vám obnoví jenom tyto položky, aniž byste to museli dělat nástroji zase dalšími při obnově celého stroje. Důležitá vlastnost tady je to, že umí samozřejmě z těch souborů záloh obnovit jednotlivé soubory. Jo, to tady ani neuvádím, protože to je takzvaná funkce file level recovery a ta je samozřejmostí. Máme, ten produkt sám v sobě obsahuje deduplikační a kompresní nástroj, to znamená, že tu zálohu umí deduplikovat a umí ji i zmenšit pomocí komprese, čímž dosahuje zmenšení místa na tom úložišti těch záloh, na tom repozitáři zálohovacím. Důležitá je i podpora vSphere a Hyper-V. Co se týká samotného zálohování a funkcí, které vím obsahuje, tak tam je to, zdůraznil bych tady, přímý přístup do SAN. To znamená, že v případě, že potřebujete zkrátit to zálohovací okno, v případě, že máte velké množství dat, které by třeba jejich zálohování jako takové nezbytečně zatěžovalo lokální síť, tak jste schopni za použití fyzického serveru, na kterém by běželo pouze zařízení Veeam, nebo pardon, software Veeam, respektive takzvaný backup proxy, tak jste schopni vlastně přímo se připojit do SAN, ať už je to iSCSI nebo Fiber Channel, a tahat data mimo lokální síť, po té lokální síti pouze komunikuje s vCentrem nebo s Hyper-V System Centrem a podobně. Jinak vlastně data potom tečou po té SANce. Existuje ještě jiný model, který je takzvaný Virtual Appliance, ale tohle to jsou věci, které vám řekne kolega v praktických ukázkách, které jsme pro vás na Veeam připravili. Důležitou vlastností je integrace vSphere a vStorage API, to znamená, že vlastně Veeam zase využívá to rozhraní, které VMware buduje u toho svého produktu. Stejně jako tyto věci třeba dělá Microsoft u Hyper-V, u toho Hyper-V se tyhle ty věci samozřejmě dostávají později než u VMware. Protože VMware je lídr v té oblasti zase virtualizace, to znamená, že u něj to dostanete. U něj samozřejmě tyhle ty věci jsou dřív. Veeam umí některé věci kompenzovat tím, že vlastně jakoby dodělá a doprogramuje sám. Takže co se týká třeba changeblock trackingu, který je ve vSphere, tuším, od verze 4.1, tak v Hyper-V buď ještě není, anebo nebyl do této doby, ale Veeam to vyřešil tak, že to tam dodělal v podstatě. Jo, tuto možnost vlastně do svého softwaru dodělal možnost jakoby tohle využívání toho changeblock trackingu. Jakým způsobem to funguje, nedokážu říct. Pro Windowsové virtuální stroje je určitě důležitá integrace s VSS, a to proto, abyste byli schopni zálohovat konzistentně. Abyste byli schopni zálohovat konzistentně, na Windowsech vám stačí, pokud software, který tam běží, spolupracuje s Volume Shadow Copy servisem, aby bylo schopno udělat takzvaný squeezing file systému a zapsat vlastně změny na disk a ty následně odsnapshotovat a zálohovat. Jak už jsem říkal, je tam deduplikace a komprese při tom zálohování, takže tam jste schopni vlastně dosáhnout zase nějaké úspory prostředků tím, že nepotřebujete tolik místa na disku, když toto používáte. Samozřejmě jsou tady přípustné kombinace třeba přímo s nějakým deduplikačním enginem přímo na nějakém úložišti, na kterém zálohujete a podobně. Ta ověřitelnost obnovitelnosti zálohy, ta vychází z technologie Shared Backup, o které jsem hovořil. Jo, ta samotná ověřitelnost v podstatě probíhá takovým způsobem, že vy po každé záloze můžete pustit úlohu, která řeší tu obnovitelnost. A funguje takovým způsobem, že vlastně využívá ten on-demand sandbox, o kterém jsem mluvil, takže vlastně Veeam sám ten virtuální stroj, který chcete takhle, nebo Veeam tu zálohu daného virtuálního systému, případně, jak tady vidíte, každého bodu obnovy, to znamená restore pointu,
chcete vlastně otestovat, tak on je schopen to do toho sandboxu obnovit, provést na tom nějakou sadu testovacích úloh. Primárně se jedná o zapnutí toho stroje, zapnutí nějak, jo, počká, až to naběhne, nějaký ping nebo něco takového. Prostě to, co je schopen provést automaticky bez toho, aniž by znal to aplikační pozadí. Co je však důležité, je, že vy můžete si tam vlastně dodat svoje vlastní skripty, pomocí kterých to můžete kontrolovat. Jo, takže vy do té úlohy si můžete dodat skript, který se třeba provede po spuštění toho stroje a na základě návratové hodnoty vám řekne, zdali proběhlo úspěšně nebo ne. O tomhle tom dostanete samozřejmě report, to znamená, máte informaci o tom, pokud se to provede, neprovede, případně lze napojit na nějaký sandbox trapping a podobně. Tady je potom vidět animace, jak vlastně probíhá to ověření té obnovitelnosti. Tady vidíte, že z toho zálohovacího repozitáře se provede obnovení, provádí se to pomocí toho Instant VM Recovery, to znamená přímo z toho souboru té zálohy, neobnovuje se ten stroj někam na nějaký konkrétní data store. Pustí se to v tom on-demand sandboxu, v tom chráněném prostředí, provede se ověření a pošle se report. Jo, takže to takovýmhle způsobem jednoduše. No, pak tady máme ten Instant Restore, to je ta okamžitá obnova virtuálního stroje. Tam vlastně, jak už jsem říkal, spustíte virtuální stroj přímo ze souboru zálohy. Musíte počítat s tím, že samozřejmě ta rychlost toho virtuálního stroje bude limitována rychlostí toho úložiště, na kterém to máte. To znamená, pokud to máte na nějaké nasce, tak to asi nebude stejně rychle, jako když to máte na diskovém poli s rychlými disky. Nicméně to je všechno závislé od toho, jak to máte nachystané. Důležité na tom je to, že veškeré změny, které se provádějí tady na tomhletom virtuálním stroji, jsou zapisovány do delta souboru. A vy máte následně dvě možnosti. Buď můžete tenhle ten stroj zrušit, smazat, vypnout a tím pádem nebude žádná změna na tom souboru té zálohy, protože to je pouze pro čtení, tam se to nedá poměnit. A nebo v případě, že se třeba jednalo o nějakou havárii stroje, to úplně totální, to znamená, že vůbec nic nefungovalo a nebylo možné ten stroj už dát do pořádku, tak vy de facto můžete tady tenhle ten stroj pomocí migrace dostat do té virtuální produkční infrastruktury s tím, že se vám tam zapracují i ty změny, které jste provedli. Takže v případě, že vám klekne nějaký systém, není na co čekat, pustíte virtuals vlastně ze zálohy Instant Recovery, můžete na něm hnedka pustit uživatele, ty na něj mohou pracovat a vy následně potom můžete udělat migraci do produkčního prostředí a zapracujete změny, takže vlastně ten recovery time objective, to znamená ta doba toho obnovení, se skutečně počítá na minuty. De facto, jak rychle je schopen administrátor obnovit, vlastně přijít k tomu, aby to začal obnovovat, pak už je to otázka minut. Obecně potom k té obnově těch položek aplikací, tak tam jsou důležité, kromě samozřejmě nějakých licenčních parametrů, že nepotřebujete na to žádné licence, tady na tu univerzální obnovu položek aplikací a nepotřebujete k tomu žádný další produkt, žádné speciální zálohy, všechno vlastně probíhá na bázi toho virtuálního stroje, to znamená na bázi zálohy toho daného virtuálního stroje. Jo. Důležité je tam to, tady možná maličko matoucí, že vím, říká, že to je univerzální obnova všech položek aplikací. Jsou ale jenom určité aplikace, které mají jakoby nějakého, dejme tomu, říká se tomu průvodce pro tu jejich obnovu, to znamená, vy třeba samozřejmě, pokud máte nějakou
vlastní nebo dejme tomu nepodporovanou aplikaci, bavíme se třeba o MySQL databázi, tak samozřejmě vy můžete obnovit položku z MySQL databáze, ale už musíte přikročit k tomu, že musíte udělat obnovu toho virtuálního stroje, i když třeba pomocí VM Instant Restore, takže je to velmi rychlé, ale musíte tam sami vstoupit, vybrat si ta data a pak si je naimportovat. Ty aplikace, které jsou podporované a mezi ně patří právě Active Directory, SQL Server, Exchange a ve verzi 7 i SharePoint, tak tam na to existuje speciální průvodce, existuje tam na to i takzvaný Explorer. Vy pomocí toho jste schopni se podívat vlastně dovnitř, přes tu zálohu toho virtuálního stroje, jste schopni podívat se dovnitř do toho systému a vytáhnout si třeba u Exchange jednotlivou zprávu těch uživatelů. Takže v případě, že si tam uživatel cokoliv smaže, tak vy jste schopni v podstatě mu to obnovit, umlomit tu zprávu a to přímo do jeho mailboxu. Jo, takže to tam probíhá tak, že vůbec jako není to tak, že by se to stálo někam k vám, pak se to muselo importovat. Ten průvodce to udělá, tohle to všechno za vás, to znamená vytáhne z toho originálu nebo z té zálohy a importuje do produkčního prostředí. Jo, tam vlastně díky tady tomu jste schopni obnovovat i objekty z Active Directory smazaného uživatele a podobně. Tady na tohleto obnovení uživatele z Active Directory nebo respektive na tohle ten UR jako takový bude v tomto měsíci také praktická ukázka, takže doporučuji se na to podívat, abyste viděli, jak toto kouzlo pracuje. Tak on-demand sandbox, to už jsem předeslal, že v podstatě to je prostředí nebo takové chráněné prostředí, kde se používá nějaká metoda fencingu, to znamená, že se to dá do speciální sítě, kde ty virtuální stroje, které si do toho obnovíte, mohou mít úplně stejné parametry jako v produkčním prostředí a přitom nebudou se spolu žádným způsobem potýkat, budou fungovat jenom, nebo vlastně budou komunikovat jenom uvnitř té sítě, kde vlastně ten sandbox, ta virtuální laboratoř. Vy můžete tady do tohoto sandboxu ty virtuální stroje pouštět přímo ze souboru zálohy, nebo pokud chcete, můžete si tam ten virtuální stroj obnovit klidně celý, záleží na povaze toho, co s ním potřebujete. Co s ním potřebujete dělat. Je to, myslím si, hodně zajímavá vlastnost, protože vy pomocí ní můžete například řešit ladění chyb, aniž byste zasahovali do produkčního prostředí. Můžete pomocí toho testovat třeba různé záplaty nebo nové aktualizace softwaru, aniž byste to museli testovat nebo provádět na ostrých datech bez vyzkoušení, nebo aby vám muselo paralelně běžet nějaké testovací prostředí. Vy můžete vlastně díky tomu dosáhnout, že máte úplně, dejme tomu, nějakou poslední verzi produkčního systému, poslední zálohu ze včerejška třeba nebo ze dneška a vy na tom můžete provádět ty vlastně všechny ty operace, otestovat na tom. Pro příklad, pokud vyjde nějaký roll-up update pro Microsoft Exchange, tak vy vlastně můžete jednoduše můžete si takovým způsobem do toho virtuální laboratoře, do toho on-demand sandboxu dát Active Directory, Exchange a případně další servery, které k tomu jsou potřeba, ale Active Directory potřebujete pro správné fungování vždy. Pustíte to tam, nekoliduje vám to samozřejmě vůbec s tím produkčním prostředím, uděláte si na tom sadu těch testů, provedete update, pokud to všechno proběhne, víte, že to můžete následně udělat na produkčním prostředí. Jasné je, že pokud to děláte, tak na produkčním prostředí buď uděláte si snapshot, nebo si uděláte zálohu ještě před tím samotným vlastně procesem, než to uděláte, ale už to tady můžete otestovat. Můžete vlastně pomocí této funkce dělat i nějaké, jak bych to řekl, můžete pomocí toho mít i v podstatě třeba jakoby školení na tom dělat, jo? Že jste schopni pro vlastně brát si ty poslední aktuální systémy, vypropakovat si je do toho labu a něco na tom prezentovat, pak to vlastně zahodíte, že jo? Žádné změny se neprovedou
a jedete dál, můžete to vždycky mít na živých datech, nemusíte, pardon, na živých datech, myslím na těch aktuálních datech, nemusíte vůbec mít v podstatě nějakou kopii toho produkčního prostředí, můžete to dělat takovýmhle způsobem. To využití asi celá řada, záleží na každém, kdo jak do toho půjde. Ještě tady uvedu, že ve verzi 7 je tady tohleto možno dělat nad replikami. Jo, dřív tady to bylo jenom ze souboru zálohy nebo z obnoveného virtuálního stroje. V 7 už je možnost tam na ten on-demand sandbox dělat i pro repliky, zatím jenom pro vSphere. Řekneme si dál. Takže když shrnu tu samotnou obnovu, tak tady vlastně je tam ten Instant VM Restore, to je ta okamžitá obnova virtuálního stroje. Jak tady vidíte, je to nejlepší RTO a nejvyšší SLA pro každou virtuální mašinu. Jedná se o to, že prostě skutečně jste během pár minut schopni ten stroj zvednout do produkce, aniž byste museli dlouho nějakým způsobem to obnovovat. Univerzální obnova položek aplikací, případně okamžitá obnova souboru pro každý file systém. Ta okamžitá obnova souboru, to je, tuším, že se to jmenuje OneClick Restore. Jedná se o to, že vlastně na jedno kliknutí nebo na dvě obnovíte nějaký smazaný soubor přímo do jeho původního umístění. V 7 se funguje i OneClick Restore pro virtuální stroje, takže velmi rychle, bez toho, aniž byste museli přemýšlet, kam to přesně umístit, prostě to obnovíte tam, kde to předtím bylo. Indexace slouží právě proto, že tohle se týká teda Windowsových operačních systémů, tak VM vlastně si může udělat indexy a můžete potom vyhledávat vlastně napříč těmi virtuálními stroji nějaký konkrétní soubor, pokud třeba nevíte, kde přesně bylo. Jo, to je ta další položka. A potom tady máte ten on-demand sandbox, který využijete pro účely, o kterých jsem hovořil na předchozím slajdu. No, další funkcí toho softwaru jako takového je replikace. Jaký je rozdíl replikace a zálohy? Dalo by se i říct možná, že replikace je častá záloha, protože se jedná o repliku asynchronní, to znamená, že vy v podstatě provádíte časté zálohy. Ve VMu to funguje tak, že tam minimální, nebo respektive ta asynchronnost je daná tím, že vždycky musíte jakoby nejkratší možný čas, to znamená RPO nejkratší, je dáno tím, jak dlouho trvá jeden ten cyklus té replikace. Řekněme tedy, že máte nějaký virtuální stroj, který replikujete někam jinam, na nějakou jinou lokalitu nebo prostě na jiný systém, a ten celý proces trvá 5 minut. VM umí nastavit to, že vždycky potom, jakmile proběhne ta replikace těch změn v tom systému, tak navazuje další. Takže pokud to trvá celé 5 minut, tak on každých 5 minut je schopen to takhle přenést, tím pádem vy máte RPO 5-minutové. Jo, takže nedosáhnete třeba nulového, protože to není synchronní replika, je to asynchronní replika, ale máte třeba 5 minut, takže přijdete o 5 minut dat. Při nejhorším, jo, pokud se něco stane. Zase výhodou je to, že ty repliky si uchovávají nějaké restore pointy, takže není to tak, že pokud něco replikujete a zjistíte, že sice máte repliku, ale že se vám ta data poškodila už v tom originálním systému, vy se můžete vrátit vlastně díky těm restore pointům ještě do minulosti a vybrat si nějaký konkrétní restore point, kterém ještě nebyl ten systém poškozen. Výhoda těch replik je taková, že to je vlastně kompletní celý velký systém, není někde není zakompresovaný ani deduplikovaný. To znamená, že jste schopni jej potom vlastně zvednout hnedka do produkce. Tohle to všechno se dělá vlastně prostřednictvím konzole VM Backup and Replication, kde jednoduše jste schopni udělat failover. V dnešním dopoledním webináři to kolega ukazoval přímo v praktické ukázce. Bude z toho záznam. Až ho zpracujeme, případně budeme zase opakovat tyhle ty věci. On tam ukazoval tyhle ty základní.
Takže samotná ta replikace, důležitá je tady vlastnost, jak už jsem říkal, máte to jeden software, vlastně za jednu cenu dostanete jak možnost zálohování, tak repliky. Můžete tady dělat vlastně replikaci takzvaně on-site, to znamená třeba v rámci i jedné místnosti na dva servery můžete tím dosahovat určitým způsobem vysoké dostupnosti. Tohle se hodí třeba tam, kde je nějaké hodně levné jakoby, nebo nedostatek finančních prostředků na to, aby bylo sdílené diskové úložiště, tak můžete mít takhle dosáhnout určité vysoké dostupnosti. Problém tam nastává v tom, že samozřejmě o nějaká data můžete přijít, takže není to úplně ideální. Pokud řešíte off-site replikaci, to se většinou dělá pro disaster recovery, tak tam samozřejmě jste rádi, že máte něco k dispozici a jste asi schopni o tu nějakou malou část dat přijít, protože budeme bavit třeba o 15 minutách, protože závisí i na rychlosti linky, na počtu změn, na počtu, na objemu změn, které se provedou vždycky v tom zdrojovém systému, který replikujete, tak ta doba té repliky potom podle toho nějakou dobu trvá. Ta cena, jak se tady píše, že cena o zlomek ceny tradičního jakoby Continuous Data Protection řešení, tak skutečně nemusíte kupovat žádný další software, abyste dosáhli tady vlastně té repliky. Máte zálohovací software, který obsahuje vše v jednom nebo obě tyto vlastnosti. Je tady důležitá možnost, že si můžete vybírat vlastně, které konkrétní virtuální stroje chcete replikovat. Takže na základě toho nemusíte replikovat všechno, replikujete třeba jenom kritické systémy. Je tady nějaká podpora WAN akcelerace. V minulých verzích byla ta akcelerace umožněna pomocí toho, že byla nějaká spolupráce s dodavateli WANových akcelerátorů, pamatuju si na společnost Riverbed, že s ní vím, v tomto ohledu nějakým způsobem spolupracoval. A ve verzi 7 už je k dispozici i WANovská akcelerace integrovaná přímo ve Vim Backup and Replication. Vim uvádí, že jste schopni dosáhnout až 50% nárůstu rychlosti, když používáte tu integrovanou akceleraci. Nemáme to vyzkoušené. Já jsem slyšel, že reálně, co se testovalo, tak někde na 25 až 30 krát rychleji pomocí toho engineu, což si myslím, že je hodně zajímavý výkon. Replika rollbacks, to jsou ty restore pointy, o kterých jsem hovořil, že nemusíte nutně tu repliku mít vždycky jenom v tom aktuálním stavu, ale že tam máte ty restore pointy, ke kterým se můžete vracet. Pro větší řešení je důležitá určitě i centralizovaná správa. Centralizovaná správa zde probíhá pomocí takzvaného enterprise manageru, který je na rozdíl od konzole Vim Backup and Replication, tak je v podstatě webovou aplikací, takže se ovládá potom přes prohlížeč. Můžete v něm sdružovat více zálohovacích serverů, vidíte statistiky napříč celou vaší zálohovací infrastrukturou, můžete pomocí toho řešit právě ty One Click Restore operace, můžete delegovat práva na jiné uživatele, aby mohli třeba obnovovat určitá data dalším uživatelům a podobně. No, je to taková centralizovaná správa. Je k dispozici pro správu taky SDK rozhraní ve standardních verzích a do verze 7 to bylo pouze PowerShell. Nyní od verze 7 je k dispozici RESTful API, které je dostupné ale až v té nejvyšší edici, stejně jako WANovská akcelerace. No, tímto jsme se dostali od přehledu vlastně základních funkcí, které vám Vim nabízí, nebo základní funkcí. Neprobíráme tady do detailu v podstatě každý parametr, který to dokáže. Tak se dostáváme k verzi 7, na kterou tady mám jeden slide, abych tady shrnul vlastně ty zásadní novinky, které v té sedmičce jsou. Verze 7. Zabudovaná WAN akcelerace, o té jsem hovořil před chvílí. Další věc je záloha ze snapshotu diskového pole. Tady zatím podpora pouze HP diskových polí vyjmenovaných. Je to o tom, že Vim vlastně zase umí udělat nějaký offload tím, že nezatěžuje tu virtuální infrastrukturu, ale řeší si to přímo na úrovni hardwareu, takže vy místo toho, abyste dělali snapshot
vlastně z toho virtuálního stroje, tak se udělá snapshot LUNu na diskovém poli a dělá se záloha tady z tohohle toho snapshotu, což zase pomáhá tomu třeba mít možnost udělat si více záloh a na druhou stranu snížit to zálohovací okno, aby to bylo rychlejší. V sedmice je taky vylepšené zálohování a obnova pro vCenter, vypadl název toho produktu pro Director. vSphere Director, když tady mě případně někdo doplňte, teďka mi to úplně vypadlo, omlouvám se. Jo, nicméně tam je vCloud Director, už jsem si vzpomněl, takže pro VMware vCloud Director tam vlastně došlo k nějakému vylepšení, ta podpora už tam existuje dneska, nicméně došlo k nějaké podpoře jakoby zálohování metadat, že jste schopni odnovovat celé VAPy a podobně. Nevím, kdo z vás případně ten vCloud Director používá, nicméně je to tam. Z mého pohledu jako velmi zajímavá funkce došlo k tomu, že je tady nativní podpora pásek. To pro spoustu zákazníků je dobrá zpráva, protože vím, se tomu dlouhodobu bránil, nakonec to udělal. Z mého pohledu zůstává v podstatě ta role těch pásek v zálohování virtuálních infrastruktur stále na stejném místě, to znamená je určena pro archivaci. Primárně by v takovémhle případě jste měli mít k dispozici diskové úložiště na odkládání záloh a pro archivaci potom můžete posílat na pásku. Vím, vám to nyní umožňuje nativně, to znamená, že už není potřeba používat nástroj třetí strany, který se potom spouštěl po záloze, se to potom pomocí toho nástroje muselo odlívat na pásku. Dneska už je to zaintegrováno přímo ve VIMu. Ta podpora je různá, ve standardu je trošku omezená, a nicméně tohle je předmětem webináře určeného přímo na verzi 7, a který vás tímto zvu, jak už jsem říkal, 15.10. Virtual Lab pro repliky, o tom jsem taky hovořil, to znamená, ty jste si mohli ten Virtual Lab dělat pouze ze záloh, jako takových, teďka budete moc i na straně, tam, kde replikujete, tak budete moc udělat ten on-demand sandbox i z té samotné repliky. Došlo tady k výraznému vylepšení vSphere webového klienta. Jak už víte, si řada z vás, kdo používá verzi 5, vSphere 5, 5 a více, 5 jednička, teďka aktuálně 5 pětka nastupuje, před tou 5 pětkou vás svadu, pokud máte vím a máte 5 pětku, tak počítejte s tím, že to ještě není kompatibilní, takže bych zatím neupgradoval. Nicméně vSphere Web Client v podstatě VMware už od verze 5 nebo právě 5.1 razí vlastně formu toho klienta ke správě virtuální infrastruktury webového. Takže ta aplikace, která byla do Windows pouze v .NETu napsaná šíleně veliká, která bylo s každou verzí nutno aktualizovat a ty předchozí verze zůstávaly na disku, takže byla poměrně neoblíbená z tohohle pohledu, tak ta časem zcela zmizí a podporuje se jenom webové rozhraní. Vím, kdo to udělal plugin, pomocí kterého můžete sledovat, v jakém stavu vlastně ty vaše úlohy jsou, kde je tam nějaký přehled o tom, co se neprovedlo, případně dostanete z toho informaci, které virtuální stroje nemáte chráněny vlastně v té infrastruktuře a další funkce. No, Explorer pro SharePoint, to je podpora vlastně Universal Item, Application Item Recovery, obnovy položek přímo z SharePointu, takže s tím souvisí ten Vim Explorer. Ten Vim Explorer je dostupný právě třeba pro Exchange mimo jiné už v minulých verzích. Je zde vylepšená samoobslužná obnova virtuálních strojů a souborů uživateli, takže uživatel si pak může obnovit dle svých práv své soubory. A nově tady přibyla možnost Virtual Labu pro Hyper-V. Tady vlastně není to Virtual Lab pro repliky Hyper-V, ale no Virtual Lab pro Hyper-V jako pro ty zálohy. No to znamená, tady v předchozí verzi, než byla sedmička, proto Hyper-V nebyl k dispozici ten Virtual Lab, tak jak je ten on-demand sandbox od sedmičky už je k dispozici. Tak teď
Teď už jenom nějaké praktické informace. Když se účastníte našich webinářů, tak zároveň soutěžíte i o Samsung Galaxy Tablet 2. Každý měsíc vylosujeme, dokud akce platí, jednoho z účastníků, nikoli zaregistrovaných na webináři, který získá tento tablet pro práci nebo zábavu. Rád bych vás určitě upozornil na to, že nyní v říjnu můj kolega Pavel Mikulka prezentuje praktické ukázky na VIM, a to od úplných základů. Dneska byl první dopoledne, tuším, že příští týden ve čtvrtek jsou nějaké pokročilé funkce, takže můžete se zaregistrovat tady na této adrese a kromě toho, že můžete získat účastní tablet, tak se můžete dozvědět i řadu praktických informací o tom, co já jsem vám tady dneska prezentoval. Co se týká dostupných edic a samotného licencování, takže vím, Backup and Replication jako produkt je aktuálně od verze 7 dostupný ve třech edicích. V edici Standard, Enterprise a Enterprise Plus. Enterprise Plus edice přibyla vlastně teďka nově od verze 7 a obsahuje právě navíc oproti Enterprise, obsahuje vanovou akceleraci, možnost zálohy ze snapshotu diskových polí a přístup přes to RESTful API. Vim Backup and Replication jako takový se licencuje per CPU, to znamená na obsazený socket, o tom ještě na dalším slajdu potom už budu hovořit. A můžete ho zakoupit buď samostatně, nebo ve speciálních balíčcích. Jedním z těch speciálních balíčků je Vim Backup Management Suite. Tam kromě produktu Vim Backup and Replication najdete zase v edici Standard, Enterprise, Enterprise Plus. V těch balících to vždycky ten název, jakoby, nebo ta edice reflektuje tu edici toho backupu, Backup and Replication. Tak v tom Backup Management Suite je ještě takzvaný Vim One, což je software určený na monitoring a reporting, dokumentaci virtuální infrastruktury. Je to velmi šikovná věc, bude na to také praktická ukázka během října, jí má kolega naplánovanou. Takže můžete se podívat potom i na ten Vim One, který je hodně zintegrován nejenom s virtuální infrastrukturou, kdy vám vlastně je schopen dát informace o vaší virtuální infrastruktuře agregované, je schopen vám dát nějakou dokumentaci, je tam change management, můžete tam vidět, jaké změny se udělaly na základě toho, potom, když máte nějaké problémy, můžete zjišťovat, kterou změnou se tohleto mohlo provést, umí dělat a třeba říct, jo, poradit, že budete začas potřebovat navýšit kapacitu na diskovém úložišti a podobně. Velmi šikovný nástroj, který, jak jsem říkal, je dostupný v tomhletom balíčku, je dostupný i samostatně. Potom je tady Vim Backup and Essentials. To je balíček, který je to samé jako Vim Backup Management Suite. Úplně dostáváte stejnou funkcionalitu. Je tam jak ten Backup and Replication produkt, tak je tam i Vim One. Jediné jeho omezení je, že pouze do 6 procesorů. Jeho ale ohromnou výhodou je, že je za zhruba polovinu, asi za zhruba 50% ceny samostatných licencí. A to ještě jako samostatných licencí Vim Backup and Replication a ještě navíc tam máte ten Vim One. Takže my, když jsme to počítali, tak jsme se dostali, pokud byste kupovali Vim Backup and Replication, k tomu Vim One, anebo si koupíte Vim Backup and Essentials, tak jste asi na úspoře 70% ceny, jo, což je poměrně výrazné. Je tam to omezení do 6 CPU, je to prostě zvýhodnění pro menší nasazení. Pak je tady edice Cloud, Vim Backup and Replication Cloud Edition, zase Standard Enterprise Enterprise Plus, v podstatě také licencuje se na CPU, to všechno se licencuje na CPU, je to stejný produkt jako ten originální, pouze s tím rozdílem, že dokáže vám vlastně zálohovat, nebo ty zálohy, po tom, co zazálohujete, tu zálohu dokáže odeslat do nějakého cloudového úložiště, tam nevím kolik, 15-20 podporovaných cloudových úložišť, do kterých to můžete poslat a mít tak vlastně nějakou offsite zálohu. Je tady ještě malý rozdíl v licencování nebo na nakupování,
Tenhle ten, ta cloud edice se kupuje formou předplatného pouze, to znamená, že ta licence není vaše a je to na rok. Musíte to vždycky po roce obnovovat, nebo můžete to koupit na několik let a je to formou subscription, takže nelze koupit licenci, kterou můžete používat i nadále, když si neobnovujete maintenance, prostě po roce už by vám to přestalo fungovat. Koukal jsem se na ty ceny, mně tomu svýhodné nepřipadne, ale samozřejmě pokud by o to někdo měl zájem, můžeme to nějakým způsobem nacenit, nicméně ještě jsme neměli na tohle, už to existuje snad rok, už je to na trhu, ta cloudová edice, neměli jsme na to jedinou poptávku, nikdo o to nejeví zájem tady o tuhle tu možnost. Teďka už konkrétně k tomu samotnému licencování, jak jsem říkal, všechno se u Vimu licencuje na sockety, pouze v těch balících může docházet k nějakým dílčím změnám, jako třeba, že Vim Essentials se sice licencuje na sokety, ale když jako chcete jeden, tak dostanete jako dvousoketovou licenci, takže vlastně je to jakoby jenom zabanlované po dvou, jo, že se to prodává. Nicméně tady vidíte nějaké základní ceny, jedná se o doporučené koncové ceny, které jsem vytáhl z ceníku, jsou to ceny pro komerční zákazníky, tady dole potom uvádím, že pro veřejný sektor z těchto cen je 15% sleva základní a pro školství dokonce 40% sleva. Jak vidíte, jsou tam značné rozdíly, zejména potom pro tu edici Enterprise Plus, která obsahuje tu lanovou akceleraci a možnost zálohy ze snapshotu diskového pole, tak tam už je ta cena výrazně vyšší. Vidíte, že v tom Essentialu je v tom Essentialu máte vlastně skutečně tu cenu velmi nízkou, on jako opticky to tolik nevypadá, nicméně vemte, že tam máte pro 2 CPU, to znamená, že standardka stojí 16 000 zhruba pro jednu CPU základní produkt, ve Vim Essentials to máte nějakých 8 000 něco. Jo, to znamená, že vlastně vy jste tady 8800 a nějaké drobné a máte to vlastně za jeden, takže to polovina, zhruba polovina toho standardu běžného, pardon, 9800, ne 8800, 9800, takže je to prostě trošku víc než polovina, asi 60% ceny, ale máte v tom ještě ten Vim One k tomu ještě dispozici. Jo, takže tolik základní ceny. Jinak licencuje se teda per socket a licencuje se za každý procesor, který chrání, na kterém běží virtuální stroj, který pomocí toho softwaru chráníte. Je to tak proto, protože když máte třeba replikaci, tak když vy ten stroj, na který replikujete, tak ten nemusíte licencovat. To je takzvaný replication target a ten se nelicencuje. V minulosti se ještě rozlišoval počet jader, byly nějaké tři kategorie počtu jader, to už se nerozlišuje, dneska už je jenom jedna, ceny zůstaly stejné, jako byly pro tu základní skupinu, to znamená ta nejnižší cena vlastně zůstala. Existují tady ty speciální balíčky, to jsem říkal, Backup Management Suite a Backup Essentials. A vlastně v ceně té licence máte potom je jeden rok maintenance. Maintenance je nárok na předplatné a na podporu a také na technickou podporu ze strany Vimu. V případě, že si tu maintenance budete chtít obnovovat, což je doporučené, protože máte k dispozici nové verze, zejména kvůli těm novým verzím, tak platíte ročně zhruba 20% z ceny licence. Můžete si nakoupit na delší dobu dopředu, dostáváte tam určitá zase zvýhodnění. O slevách pro určité oblasti jsem hovořil a navíc oproti těmto cenám, plus samozřejmě každý prodejce vám je schopen dát ještě nějakou slevu ze svojí marže určitě, jako my to děláme, tak ještě pokud máte nějaký větší objem, větší zakázku, tak můžete získat ještě vlastně objemovou projektovou cenu, takže ještě srazíte vlastně tu cenu o něco víc, než je tady. Tak, k dostupným informacím, takže doporučuji produktovou stránku buď na našem webu, nebo přímo na webu výrobce, na našem webu aktualizovaná na verzi 7 už delší dobu. Pak jsou tady nějaké konkrétní odkazy týkající se hlavně v té sedmice, že release notes, jakoby často kladené dotazy, v případě Knowledge Base je možnost, potom licensing portál, to je místo,
kde vlastně vy si spravujete vaše licence, to znamená ty, co máte k dispozici, případně, když chcete upgradeovat, tak na tom licenčním portále, si stáhnete nové licenční klíče. My jsme pro vás připravili jednoduchý návod, vlastně jak s tím licenčním portálem pracovat, nebo vůbec jak se do něj zaregistrovat. Najdete to tady na tomhletom URL, anebo pod tímhletím QR kódem, jmenuje se to Správa licenčních klíčů na licenčním portále. Je to krátký, jednoduchý názor, vlastně návod, který nahrazuje řadu našich e-mailových odpovědí zákazníkům, kteří se na tohleto poptávali. My jsme schopni vám v oblasti výjimu nabídnout komplexní služby, tak jak je to naším standardem, to znamená díky tomu, že výjimu děláme řadu let, jsme nejvyšším, vlastně na nejvyšší úrovni partnerství s výjimem, tak jsme schopni vám vlastně poskytnout konzultace, předprodejní i prodejní podporu, analýzu prostředí, navrhnout vám, které řešení by pro vás bylo nejlepší, zajistit vám nabídku, udělat vám případně nějaký proof of concept, samozřejmě dodat vám to, nainstalovat, zaškolit vás do toho, případně vám pomoct se správou celého toho řešení. Jak jsem vám slíbil, mám tady i určitou alternativu. Vim Backup and Replication těch softwarů existuje větší množství. Proč vám vůbec představovat tu alternativu? Je to z jednoho prostého důvodu. Vim je nejlepší a Vim je taky poměrně drahý. To znamená, že nemusí být vhodný úplně pro každého. Zejména se tady můžeme bavit o nějakém segmentu školství. Nicméně musím upozornit na to, že Vim je skutečně nejlepší, takže dosahuje nejlepších výsledků a pokud chcete být v pohodě, ta investice za to stojí. Nicméně kromě nějakých existujících řešení, která se postupně adoptovala i na tu oblast virtualizace, která běžně ale využívají nějaké agentové řešení a podobně, tak je tady řada i nějakých nových hráčů, mezi nimi jako velmi aktivní je společnost Nativo, která nabízí vlastně možnost zálohovat zatím jenom VMware vSphere. My osobně s tímhletím systémem nepracujeme zatím, ale snažíme se ho sledovat. Sledujeme to vlastně, jak se vyvíjí a má poměrně dramatický vývoj. Pamatujeme si, začátky měl poměrně krušné. Jeho velkou, má dvě velké výhody oproti Vimu. Je asi zhruba za polovinu ceny řešení Vimu a zároveň je možno ho provozovat i na Linuxovém serveru. Na druhou stranu musím říct, že nemáme to prověřeno a jak říkám, na začátku to nefungovalo úplně spolehlivě. Ten produkt se vyvíjí a před jeho případným nasazením bych doporučoval ho řádně otestovat. U toho Vimu je to jistota, že tam to prostě půjde, anebo když tam nějaký problém nastane, bude se tomu někdo věnovat, protože i vy, když se ho koupíte, máte placenou tu podporu. U toho Nativa tohle to sice máte taky, ale ten produkt jako takový ještě nedozrál. Nicméně, pokud by někdo řešil opravdu hodně ty peníze a měl potom čas případně se o to starat, tak myslím, že to Nativo je poměrně takový jakoby dobrá, jako relativně dobrá alternativa, která jde skutečně hodně dopředu, pokud to porovnám s ostatními dostupnými systémy, které jsou. No, v aktuálních promo akcích vám teďka zatím pro kvartál čtvrtý můžeme nabídnout jenom stále běžící výhodné promo Dell Ecologic diskového pole, kde teda ta cena je hodně zajímavá, takže pokud někdo uvažujete o nákupu diskového pole a znáte i případně technologii Ecologic, tak doporučuji, pokud neznáte, budeme na to dělat také prezentaci formou webináře, takže toto určitě doporučuji. Pokud vás to zajímá, tak přímo na webu, anebo se mi můžete ozvat. Jak už jsem říkal, můžete za účast na webinářích získat pozornost malou od nás formou tabletu. Mám pro vás i nějaké aktuální informace. Příštím dubnu končí podpora Microsoft Windows XP a Office 2003, kdy Microsoft přestane vydávat oficiálně záplaty vlastně na tyhle ty systémy.
Takže bych doporučoval v podstatě tuto věc nějakým způsobem vyřešit, abyste se potom nedostali do problému s tím, že vám budou v síti, budete mít v síti nějaké systémy, které budou napadnutelné, protože tam dneska už třeba existuje řada chyb, která není reportovaná a jenom se čeká na to, až to Microsoft zabalí s tou podporou a můžou potom se to, toho zneužívat někteří hexy třeba nebo organizace pro vytváření různých botnetů a podobně. Vůbec bych tohleto riziko nepodceňoval, navíc může dojít k tomu, že po nějaké aktualizaci Windows serveru následně přestanou XPčka fungovat i třeba v doméně, protože prostě Microsoft tím, že to nebude podporovat, tak tuhletu podporu zruší. Těch řešení, jak to vlastně jakoby udělat, jak se z toho vyvázat, je větší množství. Můžete virtualizovat desktopy, můžete koupit nový hardware, můžete upgradeovat, pokud ten hardware je dost výkonný, můžete využívat nějakých přístupů přes terminálové služby a podobně, s tím vším jsme schopni vám poradit na základě individuálních požadavků vaší. Rád bych vám tady tou cestou doporučil také možnost, pokud vás třeba zajímají informace z naší společnosti, můžete si zaregistrovat newsletter, můžete si vybrat i tematický okruh, takže pokud vás zajímají třeba čistě ty webináře naše, můžete si ho zaškrtnout, jak jednoduše se k tomu můžete přihlásit, tak jednoduše se z něj můžete i odhlásit. Máme i RSS exporty, máme to rozděleno na několik kategorií, máme to buď všechno v jednom, anebo si můžete vybrat kategorii, která vás zajímá, včetně webinářů a tímhle tím způsobem můžete pasivně ty informace vlastně přijímat. Můžete se zapojit vlastně i do, můžete se zapojit do vytváření toho obsahu těch webinářů, respektive výběru téma. Výběru témat, která pro vás připravujeme, a to když vlastně vyplníte krátký dotazník, který je zase dostupný tady na této adrese, nebo prostřednictvím toho QR kódu se k němu dostanete. Je to pár otázek, na které když odpovíte, tak kde najdeme největší průnik vlastně vašich požadavků, tak budeme na to určitě připravovat nějaká, budeme připravovat další webináře. Tady už pozvánka na další webináře. Zítra ráno, pokud teda se nestane nic katastrofického, tak proběhne webinář uživatelská zařízení ve firemním prostředí. Je jejich provoz zpráva. Tento webinář byl už mnohokrát odložen z nějakých důvodů, že jsem nějaké nepracovní povinnosti. Já věřím, že zítra už nezabrání nic tomu, aby webinář proběhl. V pondělí od 2 hodin potom Dell Vertex, představení vlastně novinky Dellu, kde se jedná o zařízení, kde je to takzvaný all-in-one, vše v jednom, kde máte jak servery, tak diskové pole v jednom prostředí. Poměrně velmi zajímavé a hlavně za zajímavou cenu. Potom ve čtvrtek 10. října bude kolega pokračovat s praktickou ukázkou pokročilých funkcí Vim Backup and Replication. 15.10. budu mít potom webinář na novinky ve verzi 7, to znamená probereme podrobně to, o čem jsem dneska vlastně mluvil jenom ve zkratce na tom jednom slajdu. A na této adrese dole, kterou vidíte, tak tam najdete řadu dalších webinářů, které jsme pro vás na říjen připravili a už pomalu chystáme program i na listopad, aby jsme vám mohli zase přinést nějaké zajímavé informace z oblasti IT, o kterých věříme, že máme co říct. Toto je v podstatě pro dnešek ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. Nějakou dobu tady ještě pobudu, pokud by někdo z vás měl jakýkoliv dotaz, můžete se ptát. Budu rád, když se zaregistrujete na další webináře a budete s námi, tak případně sdílet i svoje nápady na to, co dál by se nechalo dělat. Takže ještě jednou díky moc za pozornost a pokud máte dotazy, můžete se ptát. Hezký den.